Takže to lidi, jmenuji Editrix a já vás vítám mého dalšího videa. Dneska to bude video ze serveru Mineland. Jo, jdeme rovnou na to. Jsem to hned zapla, hned začínáme. Doufám, že nebudu nějak moc špatný. Kde to sprint? Dobré, tak první kill. Ty kráso, tak typek je nějaký namotivovaný, a když to asi teďka nebudu. Typek se lagnul. Ty kráso. Tak, další hra. Ale jako z Minelandu jsem v životě lidi video netočil, takže doufám, že vás to video bude bavit. Dropujou mé FPSka, jak blázen. Tak to bylo na nic. Týpek má luk. Nevím, co to je, ale nebyl připravený vůbec, tak jsem na něho mohl hned skočit. Ale budeme na střed. Doufám, že tam nebudou žádní tryhardři. Jen nechápu, proč mi při fightu normálně úplně dropují FPSka. Ne! OK. Já jsem myslel, že jsem měl bloky v ruce. Nevadí, dva místo, to je taky dobrý. Ještě si dáme teda asi 2 hry a pak bych šel na Bedwars. Co to je za skin? No je tady tým normálně s takovou, jak kdyby čapkou, jak nosí ty Arabové, jo. Lidi, to je první video, kde tady na tomhle kanále mluvím, tak doufám, že to bude nějak v pohodě a že kdyby to bylo nějaké špatné, tak že mě omluvíte. Tak, další kill. 1 rána, 1 kill, nejsem hacker, ale skill. Já to mám ještě sledování Strateho videí. Ale kdybyste chtěli i na tomhle kanále Counter-Strike, tak se tomu nebráním, nějaké další povídací video z Counter-Strikeu. Mě by to si myslím i bavilo. A úplně mi drop FPSka, kolik jsem jich měl? Měl jsem nějakých 60 a už jsem měl hnedka při fightu 30. No, hele, tak jdeme ještě poslední hru. Dělej, svrte něco. No nic, tak hele, jdeme se přesunout asi na Bedwars. Tak, zapnul jsem teda sola, tak doufám, že se nám tady podaří něco pěkný a že to nebude tak ticho. Počkat, to jsou upgradey a tady si koupit tady tohle. Kolik stojí vůbec Fireball? 60, to bych mohl koupit, to by bylo dobré. To se hodilo. Tak, mám Fireball a ještě za 24 koupím Armor. Já si koupím ještě bloky a půjdu na ně. On to nadskočil a on spadl. Tak. Dead. Postel. Zkusím ji obstavit co nejvíc, ať když na mě někdo půjde, tak ať se lehne a nedojde. Boom. Ale postel je si myslím dostatečně dost obestavěná a pak to k nám jde rychle na Fireball a já ho schodím. Kde? On spad. To bylo zacávka. Bum. A já se bojím, že on na mě někdo půjde stana. Od modrej. No, nevadí. Hele, ještě koupím 1 Fireball. Podívám se, co ještě všechno můžeme koupit. Koupil bych TNT, ten Fireball a ještě teda koupím nějaké ty bloky. Aha! Jo, já jsem si ho vůbec nevšiml. Já jsem tam řešil věci a on se ke mně mezi tím dostavil. Já jsem slyšel nějaké něco. Tyjo, už tam mezi tím ke mně dostavil.
jsem vůbec nedával pozor. Nevadí. Tak jdeme druhou hru. Jo, tuhle mapu jsem ještě nehrál. Tohle je to obestavěné, ještě to obestaví. Tak. Jo, já vždycky chci mít úplně obestavenou nejvíce postel, protože mi to přijde prostě nejlepší. Nejde někdo na mě. A modří ještě žijou. A tam je žlutej. Toho žlutého bych mohl, ale mám tu 4 diamanty. Co se za to vůbec tady můžu koupit? Sharpness si koupím. To bude podle mě nejlepší. Ty kráso, no nic, tak rychle, musím jít na něj. Musím jít na něho. To mě shodil, já jsem nevěděl, že tam můžu už skočit. No, to asi nedám. Má lepší meč, má armor, dobrý, nevadí. Tak tohle je asi z tohle videa všechno a uvidíme se zase příště, takže zatím čau.